Při spuštění motoru je automaticky zapnuto denní osvětlení bez nutnosti stlačení ovládací páčky. Osvětlení se automaticky vypne při zastavení motoru. Otočením kruhového spínače na tento symbol zapnete obrysová světla. Tlumená světla zapnete otočením na tento symbol. Podle typu vozidla se mohou tlumená světla automaticky zapnout nebo vypnout v závislosti na úrovni vnějšího osvětlení. Režim automatického rozsvěcování světel zapnete otočením kruhového spínače do polohy auto. Chcete-li aktivovat dálková světla, musí být spuštěn motor a zapnutá tlumená světla. Pouze zatlačte ovládací páčku tímto způsobem. Chcete-li přepnout zpět na tlumená světla, přitáhněte páčku k sobě. Aby bylo možné zapnout přední mlhová světla, musí být zapnuta tlumená světla. Otočte tento kruhový spínač nahoru a uvolněte jej. Chcete-li zapnout zadní mlhová světla, otočte jej směrem dolů a uvolněte. Světla vypnete zopakováním tohoto postupu. Zelená kontrolka na přístrojové desce znamená, že jsou zapnuta přední mlhová světla, a oranžová kontrolka znamená, že jsou zapnuta zadní mlhová světla. V případě neobvykle velkého zatížení vozidla, například cestujícími, zavazadly nebo při použití přívěsu, můžete změnit výšku paprsků světel. Se zapnutými tlumenými světly posunutím tohoto přepínače nahoru nebo dolů nastavte požadovanou polohu. Při impulsním režimu můžete používat směrová světla bez plného přepnutí ovládací páčky. Po jednom stisknutí směrová světla třikrát bliknou a poté se ovladač automaticky vrátí do výchozí polohy. Tuto funkci můžete využít, pokud se volant řízení nepohne natolik, aby automaticky vrátil ovládací páčku do výchozí pozice, například při jízdě na dálnici. Toto tlačítko slouží k zapnutí výstražných světel.